Pozvání do studia Ponte Reports dneska přijala koordinátorka Mostecké regionální pobočky organizace Nedoklubko Jana Hájková. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Zítra, tedy 17. listopadu, si připomínáme mimo jiné takzvaný Purpurový den, tedy Světový den nedonošených nebo předčasně narozených dětí. Máte představu, kolik se každý rok v Česku narodí těch nedonošených dětí? V Čechách je to zhruba 8,5 tisíce dětí. Což je docela velké číslo. To je docela velké číslo, ale tisíc dětí z toho jsou jen lehce nedonošený. Jenom o pár týdnů a třeba nemají vůbec žádné komplikace. Takže od jakého týdne se počítá nebo se dítě řadí mezi ty nedonošené děti? Je to do um, při ukončeném 37. týdnu už je dítě donošené. Takže cokoliv před ukončeným. 38. Pardon. 38. Hmm. týdnem je všechno považováno za nedonašené. Já jsem si vás pozvala, uh. protože za A vy jste koordinátorka té mostecké, té, té regionální pobočky, ale hlavně vy jste si tím sama prošla. Ano. Vy jste taky rodila předčasně. V koliká ten týdnu vy jste rodila? Bylo to 25 plus 2. To je, to je hodně malinkatý Tak, To je extrémně nedonašený dítě. Narodil se vám syn. Kolik vážil? 790 gramů měřit ho bohužel nemohli hned po narození kvůli komplikacím s nožičkou, ale později asi za 14 dní, 3 týdny 34 cm. Dneska nebo dneska, teď jsou mu tři roky, je v pořádku? Je naprosto v pořádku. <laughs> Až Vez... po moc někdy. <laughs> Musím říct, že jsme v to ani nedoufali, ale opravdu vím, že spousta dětí může mít nějaké komplikace, nějakou zdravotní, nějaký zdravotní omezení, ale on skutečně nemá vůbec nic ze všeho, vyšel úplně, úplně skvěle. Nic ho nebude ohrožovat na životě, nic mu neznepříjemní život. Děk Je jste. úplně normální, zdravý dítě. A rodila jste tady v Mostě? Ano. Já bych se chtěla zeptat vůbec na tu kvalitu tady v Čechách a tím pádem třeba i tady právě na Mostecku. To je ta prenatální péče, nebo jak se tomu přímo říká? Neonatologie. A je, je, jak, jak, kvalitní tady máme neonatologii? Tak tady naprosto úžasná, skvělá, báječná. Já je mám strašně všechny moc ráda. Hrozně ráda je pořád, po každé vidím, když tam jdu. A musím říct, že jsem si to docela i díky nim užila. Že to nebylo jenom trápení, jako dodali nám energii, dodali nám naději, snažili se nás i často rozesmát. Prostě to bylo takový rodinný, příjemný to miminko, když se tedy narodí opravdu takhle brzy, takhle předčasně, takže pak jde, předpokládám, do nějakého inkubátoru. Jak dlouho jste tam měla chlapečka v tom inkubátoru? No, jak dlouho? Nejsem si zcela jistá, protože mě drobeček přibíral strašně pomaličku oproti ostatním dětem, ale myslím si, že to byly tak necelý tři měsíce, dva a půl měsíce. Tady v tuto dobu často už třeba děti mohou jít domů, ale bohužel prostě jsme měli komplikace s ledvinami, vůbec kvůli tomu nemohl přibírat a tak jsme si Pobyt prodloužili a celková délka našeho pobytu byla necelých pět měsíců. A vy jste tam s ním celou tu dobu ano. byla? A jak se v tomhle případě třeba řeší kojení? Protože samozřejmě kojení je velmi důležité. Aha, taky mě to napadlo. Moje první myšlenka, když jsem ho viděla, jsem si říkala, že nedokáže vůbec, že má tak maličkou pusinku, že to prostě nebude možné. Ku podivu začali jsme s kojením, aspoň s přikládáním, jenom aby se to tak jako osahal, kolem kila, kdy už tedy sice byl maličký, ale bylo na něm vidět, tak jako cucal, pocumlával, bylo na něm vidět, že už jakoby si zkusil a nakonec tedy jako jedna z mála jsem se plně rozkojila a kojila jsem sedm měsíců. A jak jste to vnímala jako matka, když se vám narodilo takhle malička, to ta je miminko, tak bála jste se, měla jste strach, měla jste deprese, nebo jak se to vnímala? Měla jsem hrozný strach. Ale měla jsem ho ve 23. týdnu, kdy mi praskla voda a když jsem ještě vůbec nic nevěděla. Já jsem takový trošku zvláštní případ, protože já jsem se s nedoklubkem setkala, aniž bych to věděla ještě dřív a právě v té nemocnici, když už jsem tak jako pochybovala o všem a tak jako jsem byla nervózní, tak jsem si řekla a dost, to mohlo prostě ničemu tomu nepomůžu a malý mu to jenom ublíží. Takže nakonec jsem uklidňovala i manžela a jeho maminku, aby to vzali pozitivně, aby to bylo v pořádku. Přečetla jsem si v nedoklubku spoustu úžasných příběhů dětí, které to zvládli, dokonce ještě mladší gestačně než můj maličkej A dodalo mi to strašnou spoustu energie, elánu, naděje. Věděla jsem, do čeho jdu a věděla jsem, že je to možný, že zázraky se prostě v dnešní době dějí tady v tom směru a že to dobře dopadne. Nikdy jsem nezapochybovala. Je fakt, že hůř jsem to snášela ke konci, kdy všichni všem dítě dozrávalo tak, jak mělo a my jsme pořád nemohli přibrat a pořád jsem ho ještě neměla u sebe a spoustu léků a opakovaný záněty močových cest a to už bylo potom pro mě náročný. To už potom jsem jako upadala trošku do depresí a bylo to pro mě těžké. A už jste mi tak trošičku je teda odpověděla, no ale jak to zvládala, zvládala, zbytek rodiny, že jo? Ta maminka to je úplně taková samostatná jednotka ohledně toho miminka. A co zbytek rodiny? Všichni měli ohromný strach, všichni se strašně moc báli, byli z toho, no, v šoku, nikdo to nečekal a babička s dědou, kterýho přišli navštívit, tak ty jediný měli možnost mimo manžela ho vidět, tak jsme se všichni shodli na tom, že ačkoliv si to spousta lidí myslí, že nedonošený dítě je pouze maličký, ono není, ono vypadá úplně jinak. To děťátko nemá vyvinutou kůži, je mu vidět svalstvo, vlastně, že je takový červený, je takový chlupaťočky svraštělej, vypadal jak malý stařeček, ale jako svým způsobem je to unikátní, svým způsobem jsme to brali jako zázrak. A jejich strach a obavy, kterým se doma trápily, mě naštěstí neříkali. Teď ještě, když Takže... tam vidíte to miminko, všude hadičky z okolo něj, nebo ne? není to, sak... je, jsou napojeni, je to tak, že rozhodně. Na, ty miminka jsou napojení na různé hadičky. No a kdy teda, vy jste říkala, že pak jste tam viděla, už v té porodnici jste viděla to nedoklubko, tak pojďte nám představit mm. tuhle organizaci úžasnou. Tak Nedoklubko je organizace, která se zabývá no, takovým posláním nejenom pomoct maminkám po psychické stránce, dát jim příběhy, protože ty jsou nejvíc podporu, ale taky chce vyzdvihnout neonatologii, poděkovat lékařům, sestřičkám a také se zabývá a podporuje výzkum předčasně narozených dětí, předčasných porodů, příčin, abychom jednou Třeba zabránili některým, aby se to dál posunulo. Kolik členů má nedoklubko? No, mezi 25 a 30. Teď se bavíme o tom celorepublikovém nedoklubku, nebo takhle o těch konkrétních regionálních pobočkách. Třeba tady Mostecká pobočka. Jsem jenom já. To jste jenom vy. <laughs> ano. A, ví, a, kolik třeba máme představu, kolik tady se narodí nedonošených dětí? Tady kolem 12 set. Kolem 12 mhm. A máte třeba kontakt na nějaké maminky nebo jste v kontaktu s nimi? Snažím se. Dělám to tedy krátce, ale e, snažím se je všechny pozvat na naší facebookovou stránku Nedoklubko Most, kde jsou maminky nejenom mostecké, ale hlavně maminky i z celého širokého okolí a i s plzeňskou maminku tam teď máme, které tady ale rodili. Které tady to zvládly, tady jsme spolu byli a hlavně znají sestřičky, znají lékaře a jsou rádi, když můžou potom přijet třeba na setkání, že každoročně se snažíme uspořádat setkání rodičů a sestřiček lékařů. Oni hrozně rádi vidí, jak ty děti vrospívají jak jsou veliký, jak jsou šikovní. No mě jde o to, že těch miminek je opravdu hodně, těch předčasně narozených a na to tedy, kolik máte členů, tak nechtějí ty maminky třeba takhle spolupracovat? Nebo... Ano, díky bohu za to. Ze začátku jsem měla takový pocit, že to tady úplně jako není známo, tak jak bych si přála, ale teď kvůli nešťastné situaci s panem exposlancem. K tomu se ještě dostaneme. Naštěstí to vlastně se vyvrbilo v úplně úžasnou věc a lidi to začali více sledovat, více podporovat, více chápat v naší situaci, protože to skutečně není lehké pro nikoho a není to lehké a je nejenom v té nemocnici, ale i doma. Ta následná péče je složitější, je jiná. A tak se mi začalo ozývat docela hodně maminek s podporou, s nabídkou, jestli by se pro ně nenašlo cokoliv, co by mohli udělat a já jsem za to nesmírně vděčná. Pojďme se teď podívat na tu fotografii, jenom abychom měli představu. Zrovna tohle, mimku, to je váš syn? Ano. To dík. je váš syn. Je mu zhruba 14 dní tady. První klokánkování, jedno z prvních. Klokánkování, co to znamená? Ano, klokánkování je taková metoda chování kůže na kůži, která byla vyvinutá vlastně úplně omylem. <laughs> neměli dostatek inkubátorů, teď si nejsem jistá, jestli v Kolumbii, neměli dostatek inkubátorů a tak ty matky, aby dítě zahřály, nosily na, na kůži. Hmm. A zjistilo se, že tyhle ty miminka daleko lépe prospívají, mají lepší srdeční rytmus, zlepšuje Dýchání méně měli infekčních onemocnění, a tak se to ujalo. A i Mezinárodní zdravotnická organizace uznává klokánkování jako metodu péče o předčasně narozené dítě a snaží se tady v Čechách už téměř. Myslím si, že snad každá už neonatologická, ne, každé neonatologické oddělení tohle umožňuje. Můžeme ještě vrátit tu předchozí fotografii. Jenom mě, mě zajímá totiž. Tohle toto jsou chloupky, a nebo v... je to svraště? <laughs> Proto říkám, byl takový chlupatý, takový stařeček náš. Ne? A jenom tedy pro představu, my tady máme tedy opravdu tu chobotničku, která je, to je takhle opravdu ta chobotnička. Hlava Ten... chobotničky je téměř stejně velká, jako hlava toho miminka. To je. To je Málo kdo, kdo si skutečně i na těch fotkách dovede představit, jak, jak maličký to miminko je. My jsme třeba zmiňovali, že zaplať pámbu, nejenom tady zaplať pámbu, váš syn ve třech letech je v pořádku, ale s jakými problémy se nejčastěji potýkají tady ty nedonošené děti? Tak nejčastější problém je třeba bronchopulmonální dysplázie, která je vlastně způsobená tlakem, tlakovými dýchacími přístroji. Když je dítě extrémně nezralé, tak je na tom dýchacím přístroji poměrně dlouho a způsobuje to tuhleto vedlejší komplikaci. Víceméně se to projevuje potom třeba nachylností k astmatům nebo nějakými Problémy náš malej má, ale s věkem se to zlepšuje a myslím si, že z toho zcela vyroste. Podle všech názorů má opravdu tak mírnou formu, že to už dneska není vidět, ale třeba ze začátku v létě se mu hůř dýchalo a loni jsme promarodili celou zimu a většinou mu to sedlo na plíce a bylo to jako docela ošklivý. Měl hodně vysoký horečky. Potom další častý problém jsou ledviny. Tím jsme si taky procházeli, šli jsme domů snad nad deseti druhy léku a osmkrát denně jsme podávali různé kombinace a da nadále jsme sledováni na nefrologii, ale díky bohu opravdu bez bez žádné z, bez nějakých následků. Vyvinuli se mu i ledvinky úplně úplně do zdrava. Pak bývají někdy komplikace samozřejmě se srdíčkem. A co se týče třeba nervové soustavy, tak to je všechno v pořádku? Uh, u většiny Pro... dětí ano. Samozřejmě čím extrémněji narozené dítě, tím má větší předpoklady k různým takovýmhle onemocněním. Můžou být i uh, mentální postižení jako DMO. Dětská mozková obrna bývá poměrně častá u nás. Naštěstí nikdo, koho znám kým nebyl postižen. Tak tvůj, tvůj, tvůj. A pojďme ještě tady konkrétně k tomu nedoklubku, protože e, nedoklubko mimo jiné se také účastní výzkumu nebo podporuje výzkum, který tady probíhá tady v Čechách. Co je to za výzkum? Tak e, pan doktor Koutský u Apolináře e, se snaží vypátrat příčiny předčasného porodu a on e, jako jediný, myslím, co vím, se snaží si myslí, že to lze vypátrat už několik dní po početí. V tom Hned v tom trimestru. prvním trimestru. Já sama se teď toho výzkumu zúčastním. Čekáte mi, Minko? Ano, Tak ano, držíme palečky, <laughs> tak tvůj tvůj tvůj, to dobře dopadne. Na výsledky si tedy budu muset počkat, protože to, to, toto je výzkum, není, není tolik financovaný jako ostatní výzkumy, takže bohužel není dostatek, v dnešní, v dnešní době není dostatek prostředků, abychom znali výsledky hned, ale věříme, že se to posune mnohem, mnohem dál a věříme, že nastavíme nějakou laťku, že pan doktor zjistí, kdy se to dá a má už jistou představu, o které bych nerada mluvila, protože nejsem odborník, ale má už jistou představu o příčinách a myslí si, že to lze napravit nějakým způsobem. Podpořit, já donošení. Jsem, já jsem si teda leco četla před tím naším rozhovorem, tak vím, že třeba ve spoustě případech se jedná i, že se jedná o starší matky, o ty prvorodičky, které třeba opravdu už jsou v nějakém pokročilejším věku, tak i tady je velké procento toho, že se Určitě. to dítě může, může narodit předčasně. A pak, co jsem si tam taky zjistila, tak je. Uh, nemocnost populace a vůbec takový ten současný životní styl. Máte třeba takovéhle informace od pana uh, doktora? No, to úplně nemám. Pan doktor uh, si myslí, aspoň jsem to pochopila správně, že máme jistou, jistou, jistý druh imunity. A pokud je u té ženy ta imunita jaksi narušená, tak vlastně spustí uh, porod mnohem dřív, než, je, než by mělo být. A u vás se přišlo na to, proč vy jste rodila takhle předčasně? Ne, ne, nepřišlo. Odtekla mi plodová voda, ale příčinu neznám. A třeba když se teď bavíte s panem doktorem, jste po druhé těhotná, tak je tam nějaká pravděpodobnost, že i ten druhý porod může proběhnout předčasně? Samozřejmě, vždycky, vždycky je pravděpodobnost. Ze začátku jsem se toho trochu bála, ale když jsem narazila na tenhle výzkum, tak jsem si řekla, jo, tak aspoň za jedno budu sledovanější, dohlédnou na mě odborníci, za druhé, i kdyby to nedej bože, nedopadlo u mě moc, tak by to jednou mohlo mohlo pomoct jiným maminkám. Co ještě můžeme třeba my jako řadoví občané udělat, bychom chtěli teď podpořit nedoklubku nebo vůbec o, obecně e, tuhle problematiku předčasně narozených dětí. Já vím, že nedoklubko snad má nějaké omalovánky, které si můžeme koupit, knihy, nebo co všechno můžeme udělat pro to? Tak, buď to se dá podpořit finančně zasláním částky na naší účet, nebo teď momentálně lze zaslat i DMS. Ale dál si lze zakoupit nějaké výrobky, chobotničku, čepičku, různé právě omalovánky, knihy, ale taky lze něco darovat třeba maminkám nebo vytvořit šikovné ruce. Máme spoustu úžasných tvořilek, který nám právě takovéhle chobotničky pro miminka háčkují a čepičky na doma a srdíčka terapeutická. Já tady mám jedno v takovém maličkém formátu. To je vlastně pro maminky terapeutický, až, až budou mít právě nějakou, nějaký splín, nějakou depresi, tak si ho můžou tak jako pomačkat a pomáhá to. Je to světový den, říká se mu purpurový den, také je si to, ten světový den předčasně narozených dětí. Tady u nás v Čechách je desátý ročník letos. Bude se nějak slavit vzhledem ano. k tomu, jaké bohužel teď máme tedy ty... Rozhodně bude. Přišli jsme o Žofín, který se běžně konal v tuto dobu. Už bychom ho měli za sebou vzhledem k letošní situaci. To prostě nejde. Překomeňme, ale tak jsme že se to... právě na Žofíně každý rok v tomto období se předávaly ceny, nedoklupka. Předávali. Uh, nenahrazujeme, nebudeme ho dělat později, necháme si to na příští rok, doufejme, že to situace dovolí. A spíš jsme využili trošku příležitosti a řekli jsme si, že s každou tou oslavou půjdeme přímo na oddělení. Takže každá z nás připravila spoustu dárečků, jak pro zdravotníky, pro sestřičky, lékaře, ale taky sanitářky a výjimečné dárečky pro maminky, které tady v té situaci teď se nacházejí v nemocnicích. A většina z nás um, už jsme je předali. I já. K tomuto výročí taky vznikl spot, který teď můžeme výdat v televizi. Ano, vzniklo vzniklo spot a vzniklo poměrně hodně vedlejších ještě produktů a rozhovorů a videí. Tak a teď pojďme tedy ještě k tomu nešťastnému výroku ex-poslance Jaroslava Škárky, který tedy řekl, že předčasně narozené děti jsou nevyvinuté z rudy. Jak jste se k tomu vy postavili jako obecně nedoklubku a vůbec jak to vnímáte vy, maminky, předčasně narozených dětí? My všechny jsme byli v naprostém šoku. Byli jsme no, rozlobený, naštvaný a hlavně jsme si říkali, že to asi letos vypovídá o inteligenci a o povědomí o téhle problematice, protože kdyby o tom tento člověk aspoň malinko věděl, tak by nikdy tohle nemohl říct. Většina dětí je naprosto v pořádku, jsou úžasné vlastně inteligentní, šikovný i nadprůměrně inteligentní. Nemohl by prostě nikdy nic takového říct. My jsme se to snažili nějakým způsobem, se to snažíme řešit samozřejmě, ale o tom bych se nerada zmiňovala, to necháme. Ne, ne. Tak člověk by hlavně řekl, že to řekne opravdu nějaký, dejme tomu primitiv nebo nějaký méně inteligentní člověk, ale zrovna pan Škáke je exposlanec, ale on už tedy ne nevykonává tu práci, on vlastně byl vychovatelem ve vězni. V Plzeňské. Takže na základě, na základě tady toho, tak ho tedy vyhodili z té práce, tak aspoň taková malá satisfakce. Ale člověk se nechce mstit, že jo, člověk jako spíš jako nechce, aby to lidé, ti okol, to okolí, aby to takhle vnímalo. A jak třeba okolí vnímá? nebo jak vy to vnímáte, to, že jak k tomu přistupují lidé, k tomu, že se narodí takhle malinkaté ty děti a teď se to musí takhle vypiplávat. Teď, teď si teď řeknou, to stojí strašně moc peněz. tak, tak jaké třeba vy máte osobní zkušenosti? Tak e, reakce na to byla neskutečná. E, nejdřív po prvotním šoku začaly chodit opravdu tuny e-mailů, hovorů, SMSek, různých podporovatelů, lidí, kteří nejenom sami třeba předčasně narozené děti mají, nebo už sami jsou dospělí a předčasně narození, ale také lidi, kteří prostě jenom se s tím setkali nebo cítí a chápou. A ví, na jaké úrovni Česká neonatologie je, a je na špičkové úrovni a ví, že prostě je to hloupost a vyjádřili nám takovou neskutečnou podporu. Díky tomu vlastně se dá říct, že, se, že jsme splnili svoje purpurové poslání listopadové, chtěli jsme informovat veřejnost, chtěli jsme nějakým způsobem jenom uh, rozšířit povědomí o této problematice a když to tak můžu říct, bohužel, bohu dík, díky tomuhle se to tedy podařilo. To je takový smutný bych... paradox. Ano, tedy. Smutný paradox, protože tak by to být skutečně nemělo, tak to jsme to opravdu nechtěli, ale aspoň z toho vzešlo něco dobrého. Tak a my jsme tady zmiňovali ten purpurový den několikrát. Proč zrovna purpurový den? Proč purpurová barva? Purpurová je naše barva. Purpurová je totiž, se dřív dávala jako zásluha v boji. Purpurová byla taky barva králů. A královských rodin. A tak jsme to pojali, jako oni jsou takoví naši bojovníci, zaslouží si medaily za statečnost, za ten neuvěřitelně těžký start, který v životě měli. Takže to je naše skální barva. A celosvětově je uznaná purpurová a celosvětově všichni rozsvítíme. Všechno Takže rady. dneska zveme, aby si všichni podívali na Hrad Hněvín tady v Mostě, protože i Hrad Hněvín bude ano. osvícen purpurovou barvou. Já vám moc rád děkuji za to, co děláte. Držím samozřejmě pěstě, je to všechno dobře dopadne. No a zase někdy na viděnou. Na viděnou. A hodně štěstí. Mým dnešním hostem ve studiu Ponte Reports byla Jana Hájková.